vítám vás u dalšího videa. Konečně nový video, kdo by to čekal. A máme tady citron, novou šťávu. A jak už asi víte, co bychom s tím měli dělat? No jasně, že bychom si to kapali do očí, kecam. Budeme to papat. Tak, já tady mám připravenou tady tu a prostě tady ten challenge půjde o to, že já tady mám citron, já si ho se nakapu prostě hodně toho a potom to. A kdyby to bylo moc, jak to řeknu, kyselý, tak tady máme pitíčko, vodičku. Není to žádná reklama na kubík nebo něco takového, to si položíme sem. Tady toho tak budeme to otevřít. No, papírky. Nebojte se, potom to uklidím. Ale to nějak nejde. Tak, no. Tak, jdeme to nakapat, jestli to půjde. Lidi, něco jsem tam dal. Jo, já to neotevřu ani tady to. Musím mít ruce, je to kapal na ruku, vůbec tam nejde. Okay. Si myslím, že to je málo na to, jak to. Když se. Oj, jo. To smrdí, když si to čuhnete. Jdeme na to. Lidi, fakt to mám. Na to. Si čuknu jako když. 3, 2, 1. Nej, sorry. Takhle je prostě to vám. Potom to tak zase stejně. Jdeme na to 3, 2, 1. Teď můžu vám něco říct. Je to od Vietnamců. Chutná to divně, nechutná to jako citron. Vidím, tady má cenu, tady to je na nic. Auto, hej vole, jezdíme. No tak jdeme na to. 3, 2, 1, to mám. Protože tady to je asi, tak nevím, co on bylo. Jdeme na to. Hej, to bez toho. Už máme říct, že tady je konec. Tak, čau. Počkej, ne, kecám, ještě ne, čau. Nebo za chvilku, počkejte, já tom ještě něco mám. Prostě crazy challenge a čau.